Ahoj u dnešního dílu a jak už jsme si řekli, tak GUI je postavený na tom, aby si uživatel vytvářel seznamy. Těch variant, jak si vytvářet seznamy, je několik a my si je teď ukážeme. Vidíte tady tu obrazovku, kde máme ty rychlé seznamy a první možnost, jak si můžete vytvořit nějaký seznam, kromě těch rychlých seznamů, který tam jsou vidět, je přes vyhledávání. Tak jdeme do vyhledávání. Já už tady mám vyplněte jméno seznamu a dobrý je si rozkliknout na rozšířené vyhledávání. Tak, poloha, můj seznam se jmenuje Sušice, poloha je Sušice, vzdálenost vyhledávání je 15 kilometrů. Je to v nastavení, když si projdete nastavení, tak tam buď jsou kilometry nebo míle, takže podle toho, co máte nastaven. Takže já nechám 15, tady nějaký další nastavení a maximum cache na nulu. Když dáte maximum cache na nulu, tak to bude vyhledávat všechny cache v tom okruhu těch 15 kilometrů. Pokud byste dali nějaký maximum cache, který je myslím 100, tak se to zastaví na té stovce. Až se naplní těch 100, tak se zastaví to vyhledávání. No a to je vlastně všechno. Tady jsou nějaký další parametry, které bychom mohli zvolit. Atribut cache, velikost nebo typ. Mně to stačí takhle pro ukázku a pustíme vyhledávání. Budeme chvíli čekat. Těch cache tam je kolem 300. Takže to hledání chviličku zabere. Lepší je si udělat v nastavení, aby se stahovaly light informace, to znamená ty ne ty plné listingy s těma všema obrázkama, protože potom je to samozřejmě rychlejší. Tak, a vidíte, že se nám tady udělalo nový seznam, vyhledávání, pomlčka Sušice, má to i svoji ikonku, té lupy. Teď bychom si to mohli rozkliknout a jít do mapy. Další možnost, jak si udělat nový seznam, je, že přejdete na to tlačítko stáhnout a buď si stáhnete online seznam, to jsou vaše seznamy, které máte vytvořit na geocaching.com, takže já to rozkliknu. Takže já tady mám třeba seznam favoritních cache, nebo cache, o kterých se starám, tam jsou teda jenom dvě, nebo watchlist, ty, který sleduju. Tak já dám jenom ty dvě, stáhneme si jenom zkrácené informace. Tak, a to je druhý seznam, který jsme si vytvořili tady pomocí toho stáhnutí. Pak je další možnost ještě, že bychom si mohli stáhnout tady soubor GPX nebo pak PQčka. Tak já ještě PQčko. Tady mám udělaný zkušební PQčko o 1000 cacheích. To je maximum, který tam jde nastavit na geocaching.com Plzeň. Takže to stahování bude opravdu hodně dlouhý. Je to maximum, který je tam možné nastavit 1000 cache do toho PQčka, do toho jednoho. Znovu upozorňuji na to, abyste využili plně funkce téhle aplikace, tak byste měli být prémiový uživatel. Basic member funkce téhle aplikace nevyužije naplno a bude z ní možná akorát zklamaný. Tak a vidíte, že každý ten seznam má svoji ikonu. Vyhledávání má tu hlupu, ten online seznam má tu záložku a PQčko má ten blesk. Tak, my můžeme jít třeba do živý mapy, takže už tady máme tři nový seznamy, které jsme si vytvořili, můžeme jít do živý mapy. A máme tady cache kolem Jiska, to teďko vůbec na tom nezáleží. A je to živá mapa. Kdybyste ji chtěli obnovit, pokud máte vypnutý automatický obnovování v nastavení, tak vpravo nahoře je to kolečko s těma šipkama. Ona se automaticky obnoví, přidají se tam cache na tu mapu, podle toho, jak jste to posunuli. Samozřejmě je dobrý zase v nastavení mít nastaveno, aby se nesmazaly ty, které nejsou momentálně na obrazovce. Ale to předpokládám, že už jste si prošli. Takže k tomu se vracet nebudu. Aktualizace mapy 300, ne, já to vypnu. Vrátím se takhle dolů
A když půjdu tady do těch keší, dám si možnosti, tak tyhle ty keše, které tady teď mám na té živé mapě, můžu uložit a vytvořit si nový seznam. Dám všechny keše a můžu být do online seznamu na ten geocaching.com nebo do offline. Tak já si to uložím tady do offline v telefonu a teďko můžu je buď uložit do toho vyhledávání sušice, nebo do těch keší, o kterých se starám, a nebo do toho PQJčka Plzeň. Já si udělám nový seznam, jméno seznamu, Nírsko, OK, 152 skopírované keše, když půjdu zpátky, tak vidíte, že tady mi přibyl nový seznam Nírsko. Můžu libovolně ty keše mezi těma seznamama přesouvat, kopírovat, klidně tady přes to převod nebo taky přesun. Můžu dát buď přesunout nebo skopírovat, tak já dám skopírovat do online nebo do offline seznamu, já dám do offline a keše, o který se starám. 152 keší bylo skopírováno, takže teď vidíte, že tady místo dvou je jich 154. Tak to jsme si ukázali možnosti, jak vytvářet seznamy. Za zmínku stojí, že jsem samozřejmě teď s těma seznamama můžete libovolně pracovat. Můžete se na ně podívat na mapě. Jinak byste samozřejmě mohli přesouvat i tady přes to tlačítko vpravo dole. To jste určitě vám proběhli ty tipy, když jste si zapli tu aplikaci. A můžete s nima samozřejmě pracovat, tak jak jsme si ukazovali už v tom druhém díle, ty základy. Já se vrátím do toho hlavního menu. Za zmínku ještě stojí tady list seznamy, bohužel to není přeložený. A tady vidíte ty seznamy, který máte na geocaching.com. Tady vznikla taková chyba v překladu. To, co je nahoře důl, není ve skutečnosti důl, ale má tam být popisek moje cache. Takže šotek překladatelský. Takže tady vidíte, co máte na geocaching.com za seznamy a za PQčka. Ten přehled, kdybyste se na něj chtěli podívat. Můžete vytvořit nový seznam. Tak, to je pro dnešek všechno z tohohle dílu. Ukázali jsme si, jak vytvářet seznamy. To, jak s nima pracovat, vyzkoušet, to si můžete vyzkoušet. Filtrování jsme si ukazovali ve druhém díle na mapě a podobně. Takže jsme jenom navázali na ty základy z druhého dílu. A ve čtvrtém díle se potom podíváme, jak si v té rozšířené verzi za ten poplatek na 6 měsíců můžete přidat alternativní mapy. Tak, abyste tam neměli ty googlovský. Tak, já vám přeju lovu zdar z blogu zašipkou.xyz a ať se daří a budu se těšit u dalšího dílu. Ahoj, Tomíček.